Dvoustovkový Peugeoty vždycky patřily mezi takový nenáročný autíčka pro masy, který moc nestály, dobře sloužily, ale nic moc víc jste od nich nemohli čekat. Což obecně platilo o všech Peugeotech z posledních let. Jenže Peugeot už přestalo bavit být ten levný Francouz a chtěli se zkusit posunout o něco víc a přišli s 508, kde ukázali, že můžou být víc než jenom levná značka. Teď se o to sami pokoušejí s malým městským autem. No, jak tohle může fungovat? Na to se podíváme v dnešním videu. Já tady dneska mám novou 208 ve výbavě GT Line. Vítám vás u videa, jdeme na ní. No a od svého většího bráchy si 208 bere hlavní designové prvky, jako jsou tyhle ty světla pro denní svícení ve tvaru drápu, výrazná maska, označení modelu místo znaku na kapotě a musím říct, že to auto vypadá po designové stránce opravdu výborně. V životě se mi nestalo, aby se mi s autem, aby auto téhle kategorie budilo takovou pozornost. V životě se mi nestalo, aby městský mini si fotili lidi na ulici, aby ho obcházeli, okukovali a upřímně, 208 nová vypadá opravdu fantasticky a ve své třídě nemá konkurenci. No a samozřejmě nejde jenom o přední část. I profil toho auta je velice zajímavý. Tenhle ten výrazný prolis tady, kde máte vlastně označek, označení modelu, výrazný velký křídlo, minimální zadní prolisy. To auto vypadá dobře fakt ze všech stran. Jediný prvek, který jsem úplně nenakoupil, tak jsou tyhle ty černý kryty blatníků. Opticky to auto vypadá trošku nakopnutě, že má vyšší světlou výšku, než ve skutečnosti má, i když je to auto hodně nízký. Tím si nejsem úplně jistý. Jinak i z profilu to auto vypadá naprosto skvěle. Nová 208 vypadá fantasticky opravdu ze všech úhlů. Stejně tak ze zadu, kde zdobí tohleto velký křídlo, zase zadní světla, který mají symbolizovat drápy. A tahle ta černá lišta, která sice nesvítí, ale vypadá velice dobře, u GT Line výbavy náznak difuzoru. Tohle auto ve své třídě, už jsem to říkal, je opravdu překrásný. A jedno se koukáte ze předu, ze zadu, z boku, vždycky vypadá naprosto skvěle. Kufr potom nabídne celku slušných 309 litrů, otevírá se to dostatečně vysoko, je sem dobrý přístup, buď má trošku vyšší nakladací hranu, ale jinak si myslím, že na 4-metrový auto naprosto v pořádku. Stejně u tohletoho stejně budete řešit víc, jak to vypadá na fotce, než kolik do toho dáte. Já nechci, aby to vypadalo, že tohle auto je jenom o tom, jak vypadá a o ničem jiným. Ale sakra, podívejte se na něj, jak je překrásný. V téhle třídě nic hezčího fakt nenajdete. Jdem se mrknout celé pod kapotou. No, já tady teda mám variantu s 12-stovkou tříválcem PureTech o výkonu 100 koní, 74 kW. V nabídce je ještě tříválec o výkonu 55 kW, ta nejslabší varianta. Potom je tam ještě 130 koňový, zase přeplňovaný tříválec a 15-stovka diesel. Myslím si, že ta varianta, kterou tady já mám, bude asi nejčastější, protože je to takový nejrozumnější poměr mezi cenou a výkonem. Ta nejsilnější 130-koňová varianta se totiž nabízí jenom s automatem a jenom ve verzi GT Line. A základní cena je kolem 500 000, což si myslím, že už lidi u městského auta budou v celku zvažovat. A to je ten důvod, proč si myslím, že nejčastěji budeme potkávat právě tuhle 100-koňovou variantu. Tak, interiér. Než vůbec řeknu cokoliv o interiéru, je potřeba si všimnout celého tohoto sloupku řízení, které je strašně nízko. A při nastupování mě osobně s mýma 190 cm strašně vadí. A nalíz do tohoto auta není úplně nejdůstojnější a nejpříjemnější věc na planetě. Jen to sledujte. Sednu a hnedka mám koleno o tohoto. A i když natáhnu úplně dozadu, co to jde, tak pořád jí mám tam. Takže musím na druhou. Podšoupnout se, dát nohu kolem a potom se mi koleno dostane do jakýhosi uvěznění, kdy ho mám seklý mezi středovou konzolí a vlastně sloupkem toho volantu. Takže já tady mám zaklíněný koleno. Není to úplně příjemný. Neříkám, že to bude problém každýho, ale tohle to mi trošku vadí. Samozřejmě Peugeot, krom toho, že zvenku se snažil do 208 nacpat co nejvíc toho designového jazyka z 508, tak o podobnou věc se pokusil i uvnitř. A zatímco zvenku to ještě fungovalo,
uvnitř si tím nejsem úplně 100% jistý. Protože samozřejmě 508 je relativně velký auto, takže tam máte dost místa si s těmi tvary pohrát a dát to dohromady nějak tak, aby ten interiér fungoval, aby to dávalo smysl. Ale v úzkým, stísněným interiéru 208 už toho je na mě trošku moc. Je to takový rušivý. Když do toho auta sednete poprvé, tak jste z toho úplně ježišmarja, tady. Teď úplně nevíte, kam se máte koukat. Je těžký se v tom autě soustředit, protože se tady toho po designové stránce odehrává strašně moc. První věc, která vás určitě bude samozřejmě zajímat, tak je tady iCockpit, jestli vidím na volant, jestli mi tam nevadí volant, jestli vidím na budíky. Upřímně, u 508 jsem s tím neměl sebemenší problém. Tam je podle mě iCockpit vyřešený velice dobře. Nestalo se mi ani jednou, že by mi nějakým způsobem překážel volant. Ale zase, 208 je menší auto. Já jsem velký člověk a když si chci nastavit volant do té výšky, která mě by osobně byla naprosto ideální, tak mi vrchní část zasahuje, dejme tomu, do spodní čtvrtiny budíku, kde samozřejmě nejsou žádné informace, takže to, že mi překrývá volant, mi nevadí, nepřicházím o žádný data, který bych měl vědět, ale jde spíš o princip, že máte pocit, že vám něco uniká. Z toho důvodu jsem si musel volant spustit o pár centimetrů níž, než mě by bylo osobně příjemný, a v tu ránu vidím na ty budíky na celý, nemám pocit, že o něco přicházím. Nemůžu si to prostě nastavit úplně ve 100% tak, jak bych chtěl. Po pár hodinách jízdy mi to přestalo vadit, ale ve chvíli, kdy jsem si do toho auta sednul poprvé a nastavil jsem si to tak, abych viděl to, co mám, tak to nebylo úplně 100% komfortní a nepřipadal jsem si v tom hnedka jako doma. Zkrátka jsem si do toho auta sednul a pořád jsem se tak nějak jako pošíval, přesedával. Nesedlo mi to úplně přesně na míru. Nebudu vám tady lhát. To samý je samotný posaz. Sedí se tady hodně zpřímeně, jsem tady spíš jako na židli, takže nohy nemám natažený před sebe, ale mám je takhle přímo dolů a pedály jsou vcelku vysoko, takže musím mít nohu hodně vyhozenou nahoru. A myslím si, že ten posaz nebo obecně ta pozice za tím volantem je stavěna spíš na menší lidi. Pokud měříte 190 cm a víc, jako já, tak najít ideální pozici v 208 pro vás bude dost obtížný, nechci říct, možná dokonce nemožný. Jak říkám, po týdnu ježdění jsem si na to zvyknul, už mi to tak nepřijde, ale jsou na trhu auta v téhle kategorii, kde se sedí daleko líp, ať už je to Audi A1, ať je to Polo, v nový Corze jsem ještě neseděl, ale věřím tomu, že i tam to bude o něco málo lepší. Tolik asi k tomu, jak se tady sedí. Interiér samotný, spousta tvarů, spousta všech možných věcí, jak jsem řekl, je těžký se tady soustředit, protože pořád vám na něco padají oči. Ta palubní deska je úplně tak v takové jakoby vaně, takže když sedíte v tom interiéru, tak působí hodně prostorně, daleko víc než je. A zvolený materiály nebo zpracování jsou velice dobrý a upřímně jsou o jednu, dvě třídy lepší než u Audi A1, která stojí dvakrát víc peněz. Celý vršek palubní desky je pošitej takovou nějakou imitací kůže. Ta spodní část, hlavní část desky zase je překrytá nějakou imitací kůže, která má ve verzi GT Line imitovat karbon. Vypadá to skvěle. Celý je to prošívaný zelenou kontrastní, což se mi taky líbí. Máte tady ambientní osvětlení, tady přes celou palubní desku se táhne taková chromová lišta, doplněná o pianový plast. Vypadá to vážně dobře, ty materiály jsou skvělý, je to velice dobře daný dohromady. A v této třídě městských aut těžko budete hledat nějaký interiér, který je vyrobený líp než v 208. Máte tady před sebou samozřejmě v té nejvyšší výbavě velikánský displej, který je natočený mírně k vám. Jestli přemýšlíte, proč je natočený jenom ten displej, je to kvůli tomu, že jak je široký, tak vy, abyste dosáhli na celou část a nemuseli jste se natávat, tak on vlastně kopíruje tu cestu vaší ruky. Takže tím vytočením dosáhli, že ho máte furt po ruce, po celý šířce. Je to klasický operační systém, který máte v Peugeotech, máte v Citroenech, takže
Je poměrně jednoduchý, ale funguje rychle, spolehlivě, dělá to, co má, nemá k tomu prakticky žádný výtky. Tady stejně jako u 508 zase máte takový klávesy na ovládání klimatizace a nad nima máte dotykový zkratky vlastně na ovládání hlavních funkcí infotainment. Takže tady hudba, je tady klimatizace, je tady navigace a tyhle ty věci. Bál jsem se toho dotykového ovládání, ale musím říct, že jak je předtím ta klávesnice hardwarový tlačí, tak vy si vždycky o to můžete opřít prst a šáhnout přímo na to, co chcete. Funguje to skvěle, neměl jsem sebemenší problém, i přesto, že to je dotykový. Tohle je fajn. Líbí se mi tady dostatek odkládacích ploch, tady máte vlastně přihrádku na mobil, nad tím hnedka máte druhou, která je nabíjecí, plus tady máte takový jakýsi stojánek, kam ten telefon můžete postavit. Když si chcete pustit, já nevím, seriál nebo cokoliv, tak vám tady prostě může stát telefon, což si samozřejmě za jízdy pouštět nesmíte, to se ví. Ve dveřích jsou dostatečně velký kapsy, tady mám kapsu, takže s odkládacími prostory není problém. A kaslík je tak velký, že bych tam snad schoval nemluvně, je obrovský. Super. Máte tady jak klasický USBčko, tak USB-Cčko, plus 12V, takže tady nabijete prakticky cokoliv, co funguje na elektřinu. Tohle to je super. Co je velice hezký detail, je tady zpětný zrcátko bez rámečku. Vypadá to velice dobře a totální super moderní feature, kterou neuvidíte v žádném jiném autě na planetě, nebo já o takovém nevím, tak tady máte v té nejvyšší výbavě místo budíku, máte v podstatě hologram nebo jakousi 3D projekci, já vůbec nevím, jak bych to nazval. Ani nevím, jestli se mi to podaří natočit, protože samozřejmě nenatáčím ve 3D, ale funguje to tak, že vy máte hlavní displej, který je klasicky prostě digitální přístroje štít, předtím máte ještě předsunutý jedno odrazový sklo, něco jako u head-up displeje, a ze zhora vám prosvítá další displej, který v podstatě to překrývá. Já ani nevím, jestli to dokážu vysvětlit. Zkrátka, budíky jsou ve 3D, vám před, ty informace se před vámi v podstatě plasticky vznáší. Ať je to navigace, ať je to rychlost, vypadá to naprosto fantasticky. A všechny budíky od teď už pro mě budou nuda, protože tohle vypadá fakt skvěle. Co se mi taky líbí, tak Peugeot poslouchal vlastně zákazníky a spousta z nich si stěžovala, že u iCockpitu choděj otáčku měr naproti. Což nevím, jestli je až takový problém, ale lidi se na to stěžovali. V téhle verzi už otáčkoměr chodí klasicky, jak jsme zvyklí. Můžete si samozřejmě nastavit spoustu různých vzhledů, kde co budete mít. Ta možnost té konfigurace je obrovská. Jediná malá nevýhoda, že pravděpodobně tenhle ten zobrazovací systém v tom 3D, který oni si vybrali, bude nejspíš dost náročný na výpočetní výkon a občas se to zadrhne. Spíš při přepínání těch různých poloh, ale jinak vypadá to naprosto, naprosto famózně. Co se mi líbí, z auta je relativně dobře vidět ven, skvěle vidět dozadu, ale šikmo do strany je vidět poměrně blbě, protože má široký sloupky a hnedka na to navazují zrcátka. Takže vy máte obrovský slepý úhel šikmo ven. Takže na křižovatkách bacha na děti, bacha na psy, asi byste nechtěli nic z toho přejet. Další zajímavá věc, která se vám určitě bude líbit, tak Peugeot 208 nabízí možnost trvale deaktivovat start-stop systém. Velice dobrá volba. Jestli to někoho štve, můžete stoupnout systému, nikdy se vám to nezapne, dokud to nevrátíte. Super. Sedačky, ty jsou stejné jako v 508 z té nejvyšší verze, takže mají hodně velký boční vedení. Sedí se v nich dobře, jsou příjemný, skvěle drží tělo, ale pozor, jsou hodně tenký. Pokud jste zavalitější postavy, myslím si, že vás budou zbytečně hodně mačkat, takže než si naobjednáte tu nejvyšší variantu sedaček, co se dá, doporučuji si do ní sednout. Stejně tak, pokud jste menší postavy, jako třeba moje přítelkyně, tak ta výrazná bočnice vám nevychází vlastně do podpaží, ale sedíte níž, takže vám furt mačká ruce dopředu. A nemusíte být úplně příjemný. Takže jak říkám, doporučuji nejdřív ho zkoušet. Nicméně, tohle bylo všechno k přední části, jdeme se mrknout dozadu. První věc, který je potřeba všimnout, tak podobně jako třeba u DS3, zase ty dveře jsou takhle úzký, strašně uzoučký, je tady výrazný tenhle ten sloupek, takže vy při tom nastupování se do toho auta musíte spíš nasoukat. Není to úplně ono, já chápu, že jsme v malém městském autě,
ale jsou na trhu auta, který to mají vyřešený líp. A když sem konečně vpadnu, tak místa tady opravdu není na rozdávání. Kolena mi vychází přímo k sedačce. Nad hlavou se sem nevejdu, takže bych si musel trošku takhle podsednout, roztáhnout nohy. No, nemyslím si, že je tohleto místo úplně pohodlný pro dospělého člověka. Nějakou kratší cestu bych tady přežil, delší určitě ne. Zadní místa rozhodně pro děti. Super je, že jsou tady dvě USBčka, což se v této kategorii aut úplně nevidí. To chválím. Skvěle vypadá taky panoramatická střecha, která mě vlastně začíná tam, kde mi začíná vidění, takže já koukám přímo ven. Vůbec mi nevadí ve výhledu střecha, připadám si, jak kdybych jel v kabriu. To je všecko skvělý, ale místo pro dospělého člověka tady určitě není. Tak, jaká je 208 na silnici? No, jestli vás zajímá jenom to, jak vaše auto vypadá, jak se lidem líbí, jak to bude dobře vypadat na fotce na Instagramu, tak dál se na video koukat nemusíte, běžte rovnou vyplnit objednávku, 208 si kupte a budete nejspokojenější lidi na planetě. Ty věci v tom interiéru, o kterých jsem mluvil, na ty si bez problémů zvyknete. Ani jedno z toho není vyloženě nějaká stopka, kvůli čemu to auto nekupovat, spíše to o zvyku. Ale jestli vás zajímá, jak 208 jezdí, tak se mnou ještě pár minut vydržte, teď se na to rozhodně mrkneme a začneme u motoru. U mě, jak jsem říkal, mám takovou tu střední variantu, což je 1200 PureTech, je to 3válec turbo, výkon 74 kW, 100 koní. Tohle auto je dost lehký, ono váží jenom 1100 kg, takže ten 100 koňový motor není nějak extra poddimenzovaný, vlastně tomu stačí úplně bezproblémově a to auto je s tím v podstatě příjemně čiperný. Neříkám třeba mimo město v nějaký ty 90 při předjíždění bych ocenil pár koní navíc. Ale pořád si myslím, že tato varianta bude ta nejčastější. A je to hlavně kvůli tomu, že kvůli cenové politice Peugeotu je příplatek za těch 30 koní, který dostanete v nejsilnější verzi, přinejmenším dost šílený. Protože 100 koňovou variantu koupíte v základním provedení za nějakých 349 tisíc. Nejsilnější 130 koňová varianta je jenom v jedné verzi, v GT Line s automatem a stojí 538 tisíc. 200 tisíc za 30 koní. Blázinec. Samozřejmě, aby to bylo fair, tak abych srovnával, tak GT Line verze 100 koňový stojí nějakých 420, 430 tisíc, ale pořád tam máte rozdíl 100 tisíc za 30 koní. Když si to vezmete třeba u DS3, tak tam je ten příplatek 15 tisíc. Tohle je fakt šílený a z toho důvodu si myslím, že tu 130 koňovou variantu nebudeme moc často potkávat. A pokud někdo za každou cenu bude chtít 130 koňovou 208, tak si myslím, že koupí Corzu, protože to je technicky identický dvojče tohle z toho auta. Ale nejsilnější 130 koňová varianta Corzy stojí stejně jako 100 koňová varianta Peugeotu. Takže pokud budete chtít 208, myslím si, že absolutní většina lidí sáhne právě po 100 koňové variantě. Ona nejlevnější varianta je z nějakých 295 tisíc, to je taky 1200, ale má jenom 55 kW. Což bych ještě přežil, ale co mi přijde šílený, tak ona má 118 Nm. Auto, který má 118 Nm, to je krouták, který má normálně motorky a to auto potom sprintuje na stovku, sprintuje 15 vteřin. To z něj dělá možná nejpomalejší auto, nebo rozhodně jedno z nejpomalejších aut na trhu. Takže si myslím, že ta základní varianta taky nebude moc kupovaná. Většina lidí, je tam příplatek v těch základních variantách asi 40 tisíc, podle mě sáhne po téhle 100 koňovce. Ta je velice dobrá. Ten motor sám o sobě je výborný. Já tu 1200 PureTech
znám dobře, jezdil jsem s ním ve spoustě autech a vždycky se mi ten motor líbil. Na tříválec je opravdu velice dobrý, je kultivovaný, nějak není zbytečně hlučný, nevibruje, má super reakce na plyn. Prostě fakt povedený motor, po všech stránkách, nemám k němu co říct. Tahle 100 koňovka k 208, velice dobrá. Co vás určitě potěší, tak je ekonomie provozu, za kolik tohle to jezdí. Já jsem se totiž rozhodl, že všechny auta od teďka, aby to bylo fair, protáhnu stejnou testovací trasou spotřeby. Ta trasa vypadá tak, že začínám nějakých 10 km z města, najedu na dálnici, tam jedu 30 km po dálnici, 135 na tachometru, sjedu, odjedu nějakých 40 km po okreskách, což mě přivede naspátek do města, kde odkroužím posledních nějakých 20 km. Na té trase snažil jsem se ji naprofilovat tak, aby odpovídala maximu reálných situací, takže jsou tam stoupání, jsou tam klesání, dálnice, vesnice, prakticky všecko. 208, tuhle trať zvládla za 5,6 litrů. To je super. A byli jsme dokonce o víkendu v Peci pod Sněžkou a stejně i Korza, já si auta budu plíst, no. 208 jí zvládla pod 6 litrů. Praha, Pec pod Sněžkou. A to jsem si ty krásný silničky v Krkonoších fakt užíval. Nejel jsem na spotřebu, úplně jsem na to kašlal, chtěl jsem si to prostě užít. A byli jsme pod 6 litrů, bylo to nějakých 5,9. To je úplně super. A nad 6 litrů se tohle auto podívá maximálně ve městě. Což je skvělý. Tohle ta spotřeba je opravdu vynikající. Moje auto je spojený s manuálem, se 6-stupňovou manuální převodovkou. Když jsem to zjistil, když jsem pro auto šel, tak jsem se křižoval, protože nesnáším francouzský auta s manuálama, protože manuály Francouzi prostě neumějí. Tak jsem z toho byl otrávený. O to více byl překvapený, protože převodovka v 208 je fakt povedená. Má přesně vymezený dráhy, které nejsou ani tak dlouhý. Ta převodovka je přesná, příjemná, je výborně spárovaná s motorem. Nikdy se vám nestane, že budete muset volit mezi tím, jestli budete mi přetočený nebo podtočený motor, když dodržujete rychlost. Rozumějí si spolu výborně. Řadit s tím je jedna radost. A to auto díky tomu působí příjemně čiperně. Tahle ta 100-koňová varianta působí, bych řekl, i o něco čipernějc než DS3, která má stejnou platformu, 130 koní a automat. Ten manuál je opravdu dobře poskládaný. U takového auta se mi skoro chce říct, že bych ho doporučil. Přidává to tomu autu nějakou takovou větší zábavnost, jste s tím autem víc propojený a jak říkám, řadí se s tím opravdu výborně. Bylo to pro mě velký překvapení, jsem rád, že se to takhle povedlo. Manuál, moc dobrý. No a co podvozek? Tady podvozek, no tohleto pro mě bylo malinko zklamání, protože 208 je takový jakýsi malý velký prémiový auto. Peugeot už to nechtěl dát do škatulky takových těch levných krámů do města. Mělo by to být v podstatě malý auto, který zvládne všecko, co zvládne velký auto. A myslím si, že během vývoje se nebyli úplně schopni rozhodnout, co dělají. Skoro to na mě působí, že jednu část vývoje se snažili udělat zábavnou motokáru, se kterou bude radost jezdit po okreskách, a pak si řekli, hele ty bláho, my jsme chtěli vlastně udělat malý luxusní auto, musí to být měkčí, nemůže to být také tvrdý. A začali zase dělat komfortní auto. A zůstalo to někde na pomezi, jako by se ten podvozek nemohl rozhodnout, co vlastně chce být, protože ten podvozek je měkký. V každé situaci ten podvozek působí měkce. Když jedete do zatáčky, to auto se naklání, když brzdíte, tak se trošku potápí. Když přejíždíte nějaké nerovnosti, tak je tak jako přeplouvá rozumně, klidně. Ale potom, když dojde na nějaké kratší nerovnosti, nebo když jedete v zatáčkách a jsou tam zase nějaké hrboly, nerovnosti, tak to auto umí znervóznit. V tu chvíli začne být zase tak jako zvláštně tvrdý. Takže ten podvozek je takovej nevyvážený, nepůsobí úplně 100%. A pro mě je to malinko zklamání, protože zatímco ten zbytek auta působí strašně dospěle a opravdu hodně kvalitně, tak podvozek se nemůže úplně rozhodnout, co chce být. To auto, byť vypadá dravě sportovně, šel jsem si to zkusit, jak se bude líbit blbnout, a vůbec mu nevoní, když na něj tlačíte. Je to podobný vlastně jako u 508, jakmile se začnete přibližovat k limitu toho podvozku, tak to auto přestane vědět, co má dělat. Napadá na kolo, má hodně agresivně nastavený vlastně SPčko, takže vám to hnedka začne ukusovat v zatáčkách, jakmile se začne to auto někam sunout. Není to příjemný. Těšil jsem se na to, že s tím autem bude větší zábava, protože malý auta, co si budeme povídat, prostě zábavný bejvaj. Tady ten podvozek spíš na klidný ježdění a žádný blbosti.
Co samozřejmě potom oceníte u toho podvozku, takže on funguje velice dobře, když jste mimo město. Tohle to je pro mě jasná ukázka toho, že malý auta už nepatří jenom do města, ale jsou velice dobře funkční i mimo něj. Na dálnici má velice dobrou směrovou stabilitu. Nijak extrémně sem neproniká hluk. Až někde třeba nad 130 začne být slyšet kolem sloupků, ale jinak je to auto dobře odlučněný, chová se skvěle ve vyšších rychlostech, takže můžete ho používat klidně i mimo město. To je fajn, ale bohužel kdo čekal nějaký malý zábavný autíčko, což většinou ty 200-kový Peugeoty bývávaly, tak budete asi zklamaný. Tomuhle tomu autu to moc nevoní a vůbec tomu nepřispívá ani řízení, který sice je poměrně rychlý, ale nepřijde mi nějak moc přesný, je hodně přeposilovaný a vůbec se nedozvím, co se pod tím autem děje. Takže 208 si určitě nekupujte, pokud si chcete blbnout. Je to fakt na takový klidnější ježdění. Jinak 208, jak jsem říkal, je to hrozně dospělý auto. Na to, že to je takový prcek, tak se chová dospěle. Budete si v tom připadat jako ve větším autě. Výborně vyrobený, skvěle vybavený. Má to adaptivní tempomat, automatický světla, hlídání mrtvých úhlů. Spoustu věcí, které v této kategorii nečekáte. Jede to fakt dobře, fakt příjemně. Ten iCockpit vůbec, když si nastavíte ten volant trošku níž, jak jsem říkal, přímo i vejšce, výborně na něj vidíte, nic vám nepřekáží. Tohle je všecko fajn. Problém si myslím, že nastane při naceňování. To auto vůbec není levný. V žádném případě není levný. A Corsa, která je stejný auto, je v každé variantě výrazně levnější. A myslím si, že pro hodně lidí bude i přijatelnější takový ten obyčejný vzhled Corsy. Corsa je prostě normální auto, má normální interiér, normální cenu. Ten Peugeot je výborný, ale nevím úplně, kam cílí. Protože cenově je podobně kolem Pola, ale Peugeot bude to mít těžký přesvědčit zákazníky, že už to není ta levná značka. Byť to auto na to určitě má. No, jak bych to shrnul? Jestli pro vás na prvním místě design a styl, 208 budete milovat. To auto je nádherný ze všech stran. Je krásný, je skvělý, je výtečně vyrobený, velice dobře zvolený materiály, jezdí dospěle, má super motor, výborný manuál. Největší problém spatřuji v tom, že existuje Corsa, která pro mě na mě osobně působí tím, jak se nesnaží tvářit jako něco extra, tak mě osobně je o málo sympatičtější. Má výrazně rozumějíc nastavenou cenovku. No, přes všechny kvality, který 208 rozhodně má, já osobně bych asi dal přednost Corse. Bohužel je to tak. Navíc se celou dobu toho testování nemůžu zbavit dojmu, že tohle auto si myslím, že nejlepší bude právě v elektrické verzi, která už se tuším má začít v nejbližší době prodávat. Bohužel cena zase je to elektrika, takže to drahý, bude to přes 700 tisíc. Cílovka pro klasickou 208 asi nebude koukat na elektrickou verzi, nicméně já se na ní těším. Ale jak říkám, jestli vám to auto líbí, kupte si ho, budete s ním spokojený. Jestli hledáte jenom velice dobrý malý auto, který umí sloužit všude možně, myslím si, že Corsa vám udělá trošku lepší službu. Je to tak, nerad to říkám, hrozně jsem se na to auto těšil a je dobrý, ale bohužel má to své mouchy a musíte si udělat jasno v tom, jestli jsou pro vás tak důležité, jestli je zkousnete, nebo jestli s tím nebudete umět žít. Tohle ode mě lidi bude všecko. Já se s váma rozloučím, jestli jste ještě nedali odběr, teďka je ta správná chvíle, kliknout na odběr, mrkněte mi taky na Instagram, tam jsou všechny novinky, nezapomeňte na autožurnal.cz, tam brzo vyjde článek, no. A my se uvidíme zase příští týden u nějakého jiného auta. Tak zdar.